telefon snídáš. Fakt ale. Nevychovaný. Dosnídal. My jedeme na hory do Itálie. Jaký hory? Na jaký hory? Alpy. Jo, Alpy. A to je to nejvyšší hora, ne? To nejvyšší hora Alpy, ne? Alpy je co? Krkonoší. Pohoří. Merino wool. Na to s vámi se chce ovčíčeka. Jsem na ní dost pyšná. Ovčíčeta. Bojím se o dědu. Má 38, je nemocnej. Aby se z toho vylízal, bych si přála. Protože bez dědulína to je na nic. Natáčíš nemocnýho dědu. Děda je nebo co ne? Mr. Freestyle. No ale modrá obloha vás čeká. No, Sarinka to chytla. Sarinka to byla ty copánky. Pak prohle si do sítě. Pojď si pro sucáka, tady, pojď. Sarinka mutuje. Nebo ti vystříkáme do sebe. Můžu taky vzít sucáka? Jo. Taky trošku budu chvilku. Ty vole, děcka. Cítím to jako v nosu. Nenezvůjte mě. To je jedno, na každém se virus zaprvé jinak. Jo. A ty z toho nebuď smutnej, Honzo, my jsme tě chtěli i nemocnýho. Já měl zůstat doma. A za trest půjdeš teď lyžovat s náma, Honzo. Měli jsme dědu nechat v izolaci. Takhle se ozval náš tuberák z pleše, jo? Aleš bejr. Tak si dáme bábovičku dobrou. Najdi sebe. Co máš? Tak dej to mamince. Pan Sára. Já tady mám starou tu. To musíme vyndat. Štěpánek Jiří! Tak super. I never thought I could shake this heartache until I saw your light, and it's got me feeling like life is good, yeah. Life is good, yeah.
Tak jak se nám lyžuje bez dědy dneska? Protože tatínko bolej chodidla, zapomněl si mapu, takže se ztratíme. Malinka dostane výzkovou nemoc, takže jsme jeli a potom někde zůstaneme a byla se udělat. Tak co, jak to jde, Jiříku? Dobrý, dobře. Dobře? Sáry, jak to jde? Dobře. Maminko, jak se ti lyžuje? I stará generace. Italský seniori se chovali jako prasata, jako. Mám toho tady dost, takže takhle, prst dolů. Ale ostatním se tady líbíš. Jo. Tak to je dobře. Moje mamince se nelíbí nikde, takže to je v pohodě. Vidíš, jaká jsi šikujka. Tak já si to. Are you Mickey Mouse? Yes. Tak. Si zdraví Bedžuna Lenona. Mě jako maminka vyštěká bez tebe. Ukážu ti teď video. Čemu si to tak budou přidávat? Sáry! Ale bylo to bitva, Sáry, byla to bitva teda. Hezký to bylo. Byla to bitva, gratuluju. Gratuluju, byla to bitva. Byl to těžký soupeř, si byla, Sáry. Ale bylo to hezká hra, taková zábavná. Kdyby ti byla zima na ručičky, tak řekni mi a já ti dám další ještě rukavičky do tam těch rukavic, jo? Že vím, že jsi si jeden čas stěžovala, Jiřík, ne? Ten má dobrý krevní oběh. Děda ist nicht krank. Děda is bomba. Děda ist bomba. Děda besuche naše Straße. Blue, ne, jak je modrej? Musím se na sebe podívat. Jak se řekne německý modrá, tyjo? Blank, ne, počkej. Blau? Blau Straße und Kinderpark. Na ja. Ja, natürlich. Selbstverständlich. Tak to vypadá. Ještě já umím. Musíš se zase trošku povolit, aby to jde to. Jak ve špindlu na parkovišti. Musíš to povolit. To je jak ve špindlu na parkovišti. Peklo. Ne, ale myslím, že máte špindlu. Tak, mám první přesku. Ale já jsem řekla, že nebudu mluvit, takže a nebudu tady nadávat to sportstevstvo, nebudu píčovat. Takže já budu potišen. Jako v takovém tom prvním videu, jak jsem dělala na promluvání.
Spolky s sárenkama, jo, dobrý. Musíš vejky jestli. Jak se mi Už se tak hezky. Ten úplně jiný kafe než včera, víš? Konečně si lízujeme a netrpíme. Ale chcete si to dát trochu tady kousek po Manchesteru? Ano. A pak musíme se vrátit na tu sjezdovku, jo? Tam bude hůb, jo? Tak jedem, jo? Po Manchesteru. Dělám široký oblouky, tak si to chci užít. Tak Hello, this is me, the freestyle. Your favorite radio, and the party's jumping, yeah, and the vibe feels so strong. Throw your hands in the air, lift your head up high. You know you've got to sing along. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. It's not so long ago that the sound hit the nation. Every Saturday night on your favorite radio, and the party's jumping. Je to dobrý. Strong. Throw your hands in the air, lift your head up high. You know you've got to sing along. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Ček, tyhle ty horní kabiny. Tady to je na přestupní stanice, jo? Jo. Pak jeden postupný můžem. Začnou, jo? Já Tak je to se pomalu, jo? Nechám nikam. Pump it up. Got to feel it. What's the name of the jam? Say I can feel it. You know you can. I've got my groove on. Já vždycky pojedu, hele, Jitíku, pojedu větší oblouky, pak vydám pár malej zase, pak větší, jo? Nesmíš plužit, tady, dělat větší oblouky. když mě to láká, dělám. Tak kde jedeme, jo? Když mě to láká, když to taky láká, tak nikdy si to nechci. You know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up and make me feel good. It feels so good. And make me feel good. It feels so good. It feels so good. Kde mi to padat? A já to mám všechny docít pod rukavicema. Stalo? Já jsem dělal prudký smyky jako dělal, potom se mi vykolila lyžař. Hele, dneska je to boží, dneska je to úplně nejlepší, jako. Jela jsem po Manchesteru, ty vole, po 10 letech, jako poprvý, jako. A to lyžuju každý rok. Sjezdovky krásný, Dědulín vede super trasu. Úplně. Aj Keriko. Hele, to je do toho dupa, Jiříku. Musíš plynule. Já ti neupravoval to na váhu. Tak to je. Tak pravil Dalaj Lama. Ještě děda bude mít zase hezkou hlášku. Dalaj Lámu tam bude mít teďka. Hele, dolů a hop, hop.
Hop, jak jsme říkali, hop. Jsem na nich podíval, hop. A teď, Taníku, Sárenka dělá složitý takhle. A jo, ona na to přijde. Hele, taky si to takhle parchantěl, tak nepovídej. Já jenom si říkám. Tak můžem? Tak Sáry, kam jedem? Mají vždycky někoho. Sáry, kam jedem? Jedu do Fatpat. Tak je. Do té brány, jo, Sáry? Jo. Já necouvám bránu. Předjedeme, jo? Je kino. Doma, víš? Kino. Kino v iglu. Já jdu ven. Čekáš. Západ. Tak je doma. Oberáme teda. To je strašidelný hrad, hele. Hele, tak tady tudy dolů. Co tam děláš, jako? To spadí krokodil. Ještě. Wow, living like legends, living like... Tady ještě toto ti Sáry můžu poskytnout. No čau, tak paráda, no úplně paráda. No, sluníčko, hele, krásný snížek, jo. V době je dobře, Vůbec mi. se nám trasy. Tohle zatím nebyla dobrá jízda. Tohle nebyla dobrá jízda. Já jsem furt padal, já jsem měl 3 jízdy, který jsem si jel sám. První úplně v pohodě, tak jsem si to dal potom rychleji. Já jsem se tak rozsekal, mě se strašně bouchl semka do hlavy. Hnedka druhou jízdu jsem se zase rozsekal a měl jsem celý sníh. Dvakrát na čumu. Sárinka ani jednou. Říct spolu 2krát na čumu. Tak musí.
Co? Mě prostě No, se tvrdý. odřela. No, to je to tvrdý. Tak se nastáváš. Chceš podat? Nechci je mojí záde. No, protože jsi spadla, tak nemáš skákat. Máš jet po rovině. Děláš, ale děláš bezúží. Musíš se vyhnout skokám. Já jsem drčič černej. Já jsem vloger. A že lidi jako kada, tady mám takovýhle dům, jo. Jako myslím, že je hezky. Lidé se. Dobrý den, jo. A ještě vám ukážu mého dědu. A kde máš? Já nechci jednu. Tady je dědu, ne? Ne, to ne, já tam se přizám, ale... Ale mám to tady. No, ale to je nejlepší vlog. Mám tady nový GoPročko, který se dostal k Vánocům. Takže jo, to je dobrý. Tak já jdu otvírat na věci. Jo, ale taky vám udělám, jak to vypadá u našeho domu. Dobře, Sejrákově to tady teďka spadlo, jak vidíte. No, je to Sejrák, no. A teďka vám ukážu, jak to vypadá u nás doma. Pojďte se, pojďte. Zde je lapam. Tady vidíte dědu, jo, děda jde nahoru, tady vidíte dadínka. Ale já jsem hlavní kameraman. Takže já jsem teďka spal v autě. Moje přezdívka je drčič černých sjezdovek. Tak a to je nejde nic vidět. Tady máme dědu. Tady to by neprošlo kolaudací vůbec. Jak to tady natahaný. A tady máme Jiříka. Ale hlavně s tím nebouchni nikde. Tačníka. Jiříku, vem si tu helmu, někde si ji dej, ať si vysychá vevnitř, vyndej si rukavice, ty napíchej na ty háky tamhle. Já mu ukážu, jak jdu do sítě. To je hezky. Pojďte se mnou do sítě. Milo švejku. Takže. Já si už žádný nesvednu. Máš teď. Ne! Máš sítě. Tady máme síť. Já! Takže já jsem v sítě. Jdeme za Jiří Žáček. Jdu zaplatit jeho žáčka. Jiří Žáček. Kde je Jiří Žáček? Jiří Žáček! Už jde. Za tatínka. Nemá tatínka. Prostě nemáš to vodám.
Ne. No, tam ten kopec. Děda plive plíce. Nejlepší na video. Děda, jestli chcete hodně čísel a content, no jestli chcete prostě být úspěšný na YouTube, tak si pozvěte dědu, protože ten dělá nejlepší content. Dneska já ještě nejsem. Tak si nebudu se dělat připravuju boty. Já jsem primář, hlavní primář. Jsou takový místa, který zatečou. Jmenuji se Jiří Štěpánek. Právě se děje, že tady náš pacient Bombat, dobrý, on má skolečkový ústí tady na boli a tady doktorky můj ústí to nosí. Že vás damagujou, musíte No, to je dobrý. Ty mu rozetřeš tady ještě takhle pod tou patkou, No, tam dole, tam, Sáry, dobrý, tam dole. To ještě takhle zvednu a zkus to tam dole. Jo, Sáry. No, přitlač takhle, Sáry, bezvadný, ještě přitlač. Co můžeš? Jedno, ne, Sáry, ne, tak vísko, Petry vyšlo schodím. Jdeme stříhat pizzu. Ale ono to funguje evidentně dobře. Ten film. My jsme nikdy nedostali. Ale jako funguje to dost efektivně. Potřebuji to Ricardovi a zeptej se, jestli je to normální. This is for the big boys. Tak to musíš do brousku. Tak do brousku? Ale teda jsou to obří porce, jako. Máčko, ty si pochopil, že to bude jako... Super, nádherný lyžování, krásná slunečná pláň, na které jsme se pěkně vyřádili. Tak, Miciny, jak se vám líbilo na lyžovačce? Dobře. Maminko, co ty? A teďka už jdeme domů.